Hádejte, co se za poslední léta stalo neuvěřitelně populární na online aukcích. Je to panenství. Ano, na eBay holky pokročily z náramků upletených z gumiček na panenství. Některé z dívek zapomněly na svoji hrdost a pokouší se prodávat své bohatství ve snaze vydělat si peníze. No a teď vám povím o 10 nejdražších panách na světě. Tak jdeme na to. V roce 2004 18letá Rosie Reid z Londýna prodala svoje panenství v aukci. A koupil to nějaký rozvedený Němec ve věku 40 let za 8 400 eur. Je zajímavé, že Rosie je lesbička a v té době dokonce byla ve vztahu s jinou dívkou. 9. místo Alina Persea. V roce 2009 v Rumunsku dražila 18letá dívka své panenství tím, že potřebuje peníze na školu. Koupil to 45letý Ital za 8 800 eur a taky zaplatil cestu do Benátek. Své peníze dostala a ještě si užila v Benátkách. 8. místo dostává dívka s nickem Chatinua. Prodávala své panenství na internetové aukci za přibližně 800 000 korun. Vítězem byl chlapík, který se přezdívá jako Jevgenij Volnov. Na internetu existuje chlápek se stejným jménem a je to telefonní pranker. Holka s nickem Anigirl. Chudá novozélandská studentka prodala své panenství přísně anonymně, pod přezdívkou Anigirl. Jejím důvodem bylo, aby měla na další studia. Získaná částka jí velmi překvapila, protože prodala své panenství za 32 000 dolarů. 5. místo. Dívka jménem Katarina. Stejně tak zůstalo naplněno přihazování v rámci dokumentu Virgin Wanted, kdy 21letá brazilská modelka Katarina prodala v aukci své panenství za 1,5 milionu. V první fázi televize z ní reality show nabídl nejdříve japonský držitel 780 000 dolarů. Bohužel z neuvedených důvodů on odstoupil. Ve druhém kole nabídl Katarině za poctivost 440 000 dolarů arabský muslimský milionář. S tím, když se za něho provdá, dostane 1,5 milionu dolarů. Vystupoval velmi romanticky, uvedla dívka. Byl to pěkný a velmi inteligentní muž, mluvil 11 jazyky a žil v nádherném síli. V té době mu bylo něco okolo 35 lety. 4. místo. 18letá peruánská modelka Graciela Jataku v roce 2005 měla obtíže uhradit nemocenský účet své matky a rozhodla se pro dražení svého panenství v aukci. Takový zoufalý krok jí mohl přinést až 1 800 000 dolarů. Graciela ovšem ihned vzbudila velkou nelibost u veřejnosti, protože silně věřící Peruánci nedokázali pochopit, že holka neměla jiné řešení a že peníze byly potřebné na léčbu její matky. Tím pádem pod silným nátlakem veřejnosti modelka odstranila svoji nabídku, ale o měsíc později jeden přetrvávající Kanaděn byl stále připraven zaplatit za panenství. Dokonce jí nabídl až 1,5 milionu dolarů. Je zajímavé, že Peruánci ji začali opět odsuzovat, že se pokouší zvýšit svoji popularitu a tak dále. Modelka se k tomu vyjádřila jenom slovy: nechápete moji situaci. 3. místo. Rafaela Fico. Když se tak koukáme na fotky této 20leté modelky, je skutku obtížné si představit, že zůstala pořád nevinná. Nicméně celá její rodina tvrdí, že je v skutku nedotknuta. Rafaela ve své dražbě o panenství chtěla částku 1 800 000 dolarů. Nakonec se našel jeden anonymní kupec a koupil její panenství za tuto cenu. S těmito penězmi si koupila dům v Římě a zaplatila si vysokoškolské studium. 2. místo. Elizabeth Riney. Je to Američanka, v tu chvíli jí bylo 27. Aukci tvrdila, že navzdory svému věku neměla žádný pohlavní styk s muži, a takže i uchránila svoje panenství. Její panenství se prodávalo za 2,5 milionu dolarů a přitom v tom měla jasno, jak to chce udělat. Žádný dlouhý vztah, pouze 12 hodin, při kterých ona ztratí panenství, a to je všechno. 1. místo. Natalie Dillon. Natalie nabídla své panenství k prodeji ve 22 letech. Tento čin následoval poté, co se Natálie dozvěděla, že její sestra jen za 3 týdny vydělala si několik tisíc dolarů. Zkusme uhádnout čím. Ano, určitě jste to už uhádli, byla to prostitutka. Začala tím, že veřejně oznámila zahájení aukce, a to přímo v přímém přenosu. Podrobnosti nikdo pořádně neví, ale údajně měla Natálie možnost prodat své panenství za 3,5 milionu dolarů. Jestli tomu ovšem můžeme věřit, to nevím. A jedna taková informace. Máme pro vás jedinečnou příležitost se připojit do našeho týmu na Kameru.cz. Hledáme střihače, audioeditory, scénáristi a tak dále. Takže jestli se cítíš, že si to právě ty, zavolej nám. Číslo na mě najdeš v popisku videa. Takže mějte se krásně a u dalšího videa zdraví Mark z kanálu na Kameru.cz. Ahoj!